Vidíš, to je přesně to vydírání, jak jsem říkala. Doufám, že nebudeš ját na ty špinavý kolečko. Tak. Vejce. Vejce. Světýlko je tam, ano, světýlko. Ano, Beruško. Chtěl natáčet. Když já to natáčím. Co ještě umíme? Táta. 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 A jak děláme na kočičku? Jak děláme na kočičku? Ale to děláme na ovečku. Jak děláme na kočičku? Ale to je pořád ovečka. Čič. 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 Ano, ano. A na ovečku? Jak děláme na ovečku? Majenko? Ano, ještě jednou. Ještě jednou. Světýlko je tam, vy? Ano, takhle děláme na ovečku. A světýlko je tam, ano, ano, světýlko. Šikulka.